ten chtěl sníst a chtěl jí ulovit. Ale jaký zkoušel ulovit? Tady to taky. Teda chtěl věci. A když je ulovit? No, ne, Ježíša. To asi jenom vyjel a rychle na ní, ale ona mu rychle uklopala. No, to je tady takhle vypí. Protože ona chce znovu zaútočit, až tam připlave. Na útoce neškyku, na útoce nekapla. Až papa, celýho. To ona ta štika ho chce